Dnešní video bude hodně jiné, protože se budete moct podívat očima brankáře na to, jak to vypadá, když zaklekne na brankoviště a chytá. Spousta z vás, samozřejmě hlavně hráčů, nikdy nechytali, nikdy jste nezažili to, jaké to je zakleknout na brankoviště, vzít si všechno to vybavení, být v tom neuvěřitelně horkým, saunózním vybavení, mít na sobě tu masku a chytat. Protože spoustě z vás samozřejmě přijde to, že my brankáři někdy pustíme gól, o kterém přece vy máte pocit, že to bylo lehké na chycení. Jenomže ono to třeba zase tak úplně jednoduché není. No, já jsem včera udělal tu věc, že jsem si vzal svoji akční kameru s sebou na trénink a vymyslel jsem způsob, jak ji nainstalovat tak, aby byl ten pohled té kamery co nejvíc přesný tomu, co doopravdy vidí brankář. Takže na začátku tohoto videa se spolu podíváme na to, jak pracně a vtipně jsem vymýšlel, jak nainstalovat do svojí brankářské masky právě tu akční kameru, aby bylo něco vidět, jak jsem zjišťoval, jak to funguje. A potom se spolu podíváme na pár záběrů, které mám ze včerejšího tréninku. Je tam nějaké rozchytání a potom nějaký tréninkový zápas, nějaký přátelé. Takže se spolu podíváme na různé situace. Mám tam i pár zákroků, takže uvidíš, jak to vlastně vypadá, když brankář udělá nějaký zákrok, a dokonce se podíváme i na situaci, kdy jsem dostal gól přes špatně postavenou zeď. Takže nás toho čeká spousta, hromada zážitků, pojďme na ně. Ještě než se do toho pustíme, tak pamatuj na to, že máš slevu 10% na všechno florbalové vybavení, které si jenom vzpomeneš na 21.cz, když na konci objednávky zadáš nový slevový kód HG21. Takže toho rozhodně využij. Tady v počítači mám sestříhané záběry ze včerejška, mám tam sestříhané to nejzajímavější, co se na hřišti dělo, takže se rozhodně spolu podíváme na to nejvíc. Jsou toho asi 3 minutky, plus budeme různě zpomalovat a dívat se na to znova, takže nakonec si myslím, že video nebude úplně tak krátké, jak jsem si původně myslel. Ty záběry z té akční kamery totiž docela dost dobře vyšly, ale nebylo to vůbec jednoduchý. Přemýšlel jsem o tom, jak vlastně vyrobit to, že vy uvidíte to, co vidí brankář, to znamená to, co vidím přes mřížku. Ono totiž jde udělat spousta věcí, jak ten záběr vymyslet. Jde udělat to, že... Já jsem si to schoval chytře do šuplíku, takže si to zase vyndám. Jde udělat to, že použiju tady ten hrudní pás, který funguje tímhle způsobem. Ne. Takhle. Že použiju tady tenhle speciální hrudní pás na akční kamery, dal bych ho tam v té speciální krytce a můžeme točit. Ale nevýhoda je, že ono to točí přímo rovně, jenomže brankář při chytání je zhrbený, že jo, mám jakoby, řekněme, prostě pokrčená záda, takže když jsem to včera testoval doma, tak vyšly nádherné záběry podlahy. Úplně nádherná detailní kresba podlahy, ale pokud bychom se chtěli bavit o tom, že by měl být vidět míček, tak to fakt ne. Takže jsem potřeboval najít jiné řešení. Klasika je, a určitě vás to všechny napadlo, že bych vzal masku, dal bych tam takový ten speciální přilepný díl a tu kameru bych umístil tímhle způsobem, že by ta kamera byla tady nahoře. To je úplná klasika. Jenomže nevýhoda je ta, že při nějakém akčním zákroku a skoku, když jsem si to zkoušel jenom tady doma na nečisto, tak ta kamera udělala vždycky, jsem dal pohyb a ona udělala zup, tak jsem ji musel zpátky narovnat a udělala znova zup a dívala se někam dolů, ale to nás nezajímá, takže tudy to taky nepůjde. Navíc, když by ta kamera byla instalovaná teď nahoře na masce, tak mi to přijde dost nebezpečné. Při nějakém souboji s hráčem ty oblé hrany mají svůj význam a někomu do hlavy zarýt akční kameru nebo někam do ruky, do nohy by úplně nebylo tak příjemný. Takže tahle cesta rozhodně ne. No a potom mě napadl geniální zázračný nápad, který je vtipný a rozhodně ho neopakujte vy sami na svém vlastním tréninku, protože není úplně bezpečný pro brankáře. Napadla mě jasná věc. Když se chci dívat jako brankář, tak samozřejmě si to GoPro nemůžu dát sem, protože bych nic neviděl. Ale co kdybych si ho dal zevnitř? Co kdybych to GoPro prostě vzal, takhle tu akční kameru vzal, tady položím do masky, podívej se kam, tady položím do masky, masku si obléknu a akční kameru mám tady. A shodou okolností čočka, ten objektiv kouká ven. Takže není nikde vidět žádná mřížka, krásně to kouká směrem ven. Jenomže to má jedno drobné úskalí. Pokud, a to za chvilku uvidíš i v těch záběrech, pokud jsem se pohnul, řekněme jakoby akčně, blbě, nějaký skok, tak se stalo to, že ta kamera udělala něco takového. Jo? To není úplně dobře, to nechceme, tam nic nenatáčíme, to je úplně blbě.
Takže já, abych docílil toho pozitivního výsledku, který potřebujeme, tak jsem musel udělat to, že když nebyla akce, tak jsem měl hlavu takhle směrem dolů, aby ta kamera držela krásně na té masce. A když šla akce a aby bylo něco vidět, tak jsem musel takhle našpulit rty, abych tu kameru tam rtama držel přitisknutou na té mřížce. Takže jsem vypadal nějak takto. No to není úplně poznat, ale musím tisknout rty na tu kameru, abych to tam udržel. Neopakujte to doma, protože pokud dostanete nějaký blbý zásah do masky, tak vám to tak akorát zlomí nos. Takže já jsem to risknul, aby jsme měli ty záběry, jak to vypadá z pohledu brankáře, ale doma to neopakujte. Tohle video nám, věřím, bude všem úplně bohatě stačit. A jako akční kameru, budete se na to možná ptát, používám od Niceboye Vega 5 Pop. Řekl bych fajn akční kamera, která umí udělat pěkný zpomalný záběry. Je taková podle mě průměrná. Není to GoPro 7 nebo DJI Osmo a zároveň to není ani úplně ta nejlevnější blecha. Takže je fajn a ty záběry jsou prostě OK. A teď se společně pojďme podívat na to, co jsme vyrobili. Máme tady pár záběrů z rozchytání. Tady v prvním záběru vidíš, jak si to všechno chystám. Jak si všechno dávám pěkně v té masce, aby to bylo vidět. A zároveň uvidíš, že jsem ještě furt testoval a trénoval to, jak udělat, no vidíš, teďka mi ta maska sjela, krásně mi sjela. Já jsem furt přemýšlel o tom samozřejmě, jak to udělat tak, aby bylo furt vidět, že jo, abych to tam měl pěkně uchycené, takže jsem to furt trénoval. Tady jsem dal zákrok a už si viděl, že okamžitě kamera šla úplně do kytek, takže tam vkládám zase zpátky znovu a jedeme. Tady rychlá akce 2 na 1, viděl jsi ten zákrok, jo? Takhle to fakt vypadá, když brankář chytá, tohle je úplně přesně ono. Tady prostě vidíme nějaká 2 na 1, bůh, skočím, tam se odehraje spousta barev, prostě skok, a teďka vidíš, že mám balonek pod sebou, odehraju ho, krásně jsem chytil situaci 2 na 0 v podstatě. Takže takhle to fakt vypadá, když brankář chytá, to je jako ono, to opravdu se tam děje. Protože v té rychlosti pohybu ani brankář v podstatě pořádně nevidí, co se děje, to tak nějak sebou hodíš instinktivně, intuitivně a on z toho vypadne nějaký zákrok. Pojďme se podívat, co tam máme dalšího. 2 na 1, jo, tady krásně rukou se natáhnu promíček, tady to vykopnu, tak to vypadá, když vykopnu. Tady nějaká střela ještě, jo, to jsem vyrazil nohou, boom, to jsem dostal do masky, takže kamera samozřejmě hnedka odletěla. A ještě jedna střela, dobrý, nohou, úplně na pohodičku. No a teď se společně podíváme na to, jak vypadá to naše přátelské utkání z pohledu brankáře. Pěkně si to tady rovnám, tohle je jeden z mých prstů, ano, jeden z mých krásných prstů, abych si zarovnal kameru správně. Samozřejmě během toho zápasu jsem si musel rovnat pořád, tady vidíš, že je na šikmo, že to furt není ono, ale přesně takhle to opravdu vypadá, to je ono, prostě jde hráč, vystřelí, ty ani pořádně nevíš, kam ten míček letí, protože on samozřejmě letí hodně rychle. Ta kamera to nezabírá úplně dobře, já to samozřejmě beru. A ten míček letí fakt rychle, takže ty musíš odhadovat podle toho, kam se střelec dívá, jak má natočenou čepel, odkud běží, jak běží, kam to asi poletí, jak moc je šikovnej a podle toho se prostě musíš orientovat, no. Tady potom ještě nějaká situace, vidíš zase, že jsou za bránou, asi pořád rovnám tu kameru, abych něco viděl. A ještě tady zase rozehrávka, rychle, šup, obránci obráněny a je se pryč. Další akce, je tady hráč, borec si zbíhá, dostane se přede mě a teďka mu to seberou. Dobrý, no ale už jsem v podstatě musel být v zákroku. A tady se dostáváme k tomu momentu, kdy budeme chytat v podstatě rozehrávku a kdy měla být postavená zeď, která nebyla postavená správně. A teďka uvidíš a pochopíš, že brankář toho opravdu spoustu prostě nemůže vidět. To, že stojíš ty jako hráč a vidíš toho protihráče, který má balonek a bude střílet nebo se chystá udělat nějakou rozehrávku, tak ty to vidíš. A ten brankář se dívá na svět zadků. Neustále vidím jenom nohy, záda a zadky. A někde za těma nohama, zádama a zadkama a trčícíma florbalkama je ten míček. A teďka uvidíš, že dostanu gól, ale že opravdu jsem neměl šanci vidět, kde ten míček je, co se tam děje. Takže vidíš to, jo? Je tady zmatek, rozehrávka, něco se děje, já se snažím něco vidět a najednou bůh, z chumlu vyletěl balonek a je to gól. Nemůžu s tím vůbec nic dělat. Podíváme se na to ještě zpomaleně. Vidíš jenom nohy, zadky a najednou letí balonek a je to gól. S ním se strašně blbě něco dělá. Prostě jsem fakt nic neviděl, nebylo to dobře odbráněné. Mohl jsem se postavit jinam, ale zase bych to dostal na tu druhou typ. Takže vážení hráči, takhle to vypadá. Takhle to vypadá, když brankář chytá nějakou rozehrávku a fakt nic nevidí. I když si hledáš to místo mezi nohama těch hráčů a někde, tak fakt už se potom nedá reflexivně chytat. Takže důležitost postavení zdi je obrovská. Pojďme se podívat na další situace. Tady máme momenty, kdy jasně chyba v rozehrávce, borec jde sám, vymíchat, nějak jsem to chytil, sám nevím pořádně jak, něco se tam stalo. Další situace, střela
Hele, tady u téhle střely, a to je úplně super, napište mi do komentářů, komu z vás cukli nohy směrem k sobě. Protože ten balónek vlastně to je střela taková neúplně povedená, je zblokovaná, ale míří přímo mezi nohy. Napište mi do komentářů, komu z vás cukli nohy k sobě, jako byste ten míček chtěli chytit. Mě pokaždé. Já ten záběr už dneska vidím třeba po 6, potom tak jsem to stříhal a chystal. A mě vždycky cuknou nohy k sobě, jakože to chci chytit. To je neuvěřitelný brankářský reflex. Pokud ten reflex máš automaticky, tak máš předpoklad být brankář. Takže i tohle může být třeba ukazatel tvé budoucí sportovní florbalové kariéry. Podívejme se na ten záběr ještě jednou, jo? Tady to Bůh. A mezi nohy, zase mi cukne nohy. to je prostě neskutečný. Střela, zákrok, jo, paráda. Tady jsi to viděl. 2 na 1, rychlá nahrávka, boom, zákrok. Další akce, Bůh, střela, vyrazil jsem to, vidíš to, že jsem to vyrazil. A takhle to opravdu brankář vidí, že jo, ten balonek letí, někam ho, chytím ho rukama a on se někam odráží, já se dívám kam a vidím, že někde skáče. Takhle přesně fakt to prostě v brance vypadá, to je naprostá realita. Teďka vidíš situaci, jak je to, když se snaží naši rozehrát a jsou za brankou, takže já se furt ohlížím za branku a vlastně jo, nemám ten kompletní přehled jako třeba ty z útoku. Já se furt musím ohlížet a otáčet a zjišťovat, co je to za situaci, co se tam děje. Pořád musím být připravený chytat a pořád musím být připravený udělat zákrok. Takže teďka to vidíš, jo, ohlížím se na jednu stranu, na druhou stranu. Já furt nevím, co se může stát. Další situace, chyba v rozehrávce, borec dostane balónek, teď je tady sám a podívej, chtěl jsi mi vymíchat a mám ho, chytl jsem to. Výborný, to si samozřejmě dáme ještě jednou, protože to se mi povedlo. Takže zase chyba v rozehrávce, nahrávka na střed, borec sám, zákrok, bim, mám ho, připravený na dorážku, naši získali balonek, pohoda. Další situace, borec má míček, rozehrávka, hodí to na střed, bum, mám ho, nepustil jsem, vidíš to, balonek tam hopsá. To byla nebezpečná situace, kdy nahrávka šla přes velké brankoviště, výborně to borec dal na protihráče a sakryš, situace byla nebezpečná, ale byl jsem tam, vychytal jsem to. Zase, opět vidíš, že já jako brankář nevidím furt ten míček, já musím instinktivně a intuitivně počítat s tím, jak to tělo poskládám k té vzdálenější tyči tak, abych zabral co nejvíc místa a ten gól jsem nedostal, takže teď chvilku ten balonek vůbec nevidím a ono se tady něco děje, pak tady vidíš, že mi skáče chvilku nad nohou a mám ho. Další akce, střelec do akce, chce zakončit, ale sražená rána. Ale zase bylo to hodně blízko, už jsem musel být pěkně připravený. Další akce, tady se děje něco u manťáku skoro v rohu, rozehrávka, pořád musím chytat, pořád musím být připravený, tohle vidím, zadky a nohy, jasně, to je můj fotbalový svět, střela zblokovaná, dobrý, nic se neděje, můžeme hodit míček pryč, souboj v rohu, protihráč má balón, střela, těsně vedle brány, hnedka musím k tyčce být připravený a dobrý, rozehráli jsme. Paráda, zvládnutá situace. Vidíš to, z pohledu brankáře to není vůbec jednoduchá věc. Pořád nahoru, dolů, že jo, kleknout, stoupnout, mít přehled o hře. Když se děje něco za brankou, pořád koukat tam zpátky, co se děje. Když jde nějaká střela nebo nějaký zákrok, viděl jsi, jak to vlastně vypadá, když sám stojím proti tomu hráči s balonkem a teď se ho snažím nějakým způsobem vychytat, protože je sám na velkém brankovišti. A takovýhle situaci brankář během zápasu zažije hromadu a spoustu. Ale důležité je vědět, že to, co já vidím, tak vlastně je jenom část toho, jak já chytám. A to je důležité si uvědomit. To, co vidím, je jenom část toho, co já chytám. Protože spoustu toho brankář chytá svým odhadem, svou nějakou intuicí, nějakou předvídavostí, co se s tím míčkem pravděpodobně stane. Kam se možná odrazí. Kam možná půjde, ke kterému hráči. Když tenhle hráč vystřelí, co se stane? Je tam někdo na dorážku, jak budu chytat tu dorážku? Mám tam poskládat nohy, mám tam skočit, mám tam poskládat ruce, mám to zkusit vykopnout, nebo co mám vlastně udělat? Mám udělat krásný přesun. Takže vlastně neustále přemýšlíš a vyhodnocuješ každou situaci a hledáš tam a vidíš tam ty spousty možností, co se může stát a snažíš se vybrat tu nejpravděpodobnější, která nastane a které se co nejlíp přizpůsobit. No samozřejmě, když je změna plánu, tak musíš okamžitě změnit plán a okamžitě se snažit co nejlíp tu situaci vyřešit jako brankář a chytat. Takže vůbec žádná sranda. Čili, vážení hráči, velký respekt k svým brankářům, protože tohle není vůbec jednoduchý job. Takhle to vypadá z pohledu florbalového brankáře, když nasadíme tady tu zázračnou masku. Koukáme přes tu velkou mřížku s tím hrncem na hlavě, klečíme v té bráně a vidíme ty zadky a nohy a florbalky a snažíme se odhadnout, co se na tom hřišti bude dít. Není to pro každého, chytání rozhodně není pro každého, je to pro ty, koho baví předvídat, koho baví být mrštnej, rychlej a hlavně být neskutečně důležitý a zodpovědný člen celého týmu. Řekli jsme to na začátku a řekneme to ještě jednou. Využij slevu 10% na 21.cz, ať si chceš koupit úplně cokoliv pro hráče nebo pro brankáře, stačí, když na konci objednávky zadáš slevový kód HG21. Lajkuj tohle video, odebírej tento kanál, rozhodně se vyplatí mě sledovat, protože vydávám 2 videa týdně, takže klikni na odběr, je to tam.
A zase se spolu uvidíme u dalšího videa. A já si jdu dát ještě jednou tady ty záběry, udělám si takovou trošku analýzu svého chytání, co bych mohl zase zlepšit.